Ta akce samozřejmě trvá měsíc. Museli jsme objednat letadlo, které unese tu zátěž, které ty bažiny dohromady tvoří, plus materiál, který se veze z Vojenského historického ústavu, takže dohromady přibližně 100 tun materiálu, který se odváží. A na druhé straně se bude přivážet zase zhruba polovina takového materiálu z Jordánska. No a co se týče logistického zabezpečení na území Jordánska, tak si jednotka vyváží svoje 3 soupravy náhradních dílů na 6 měsíců. Takže veškeré věci jsou zvládnuté a všechno je nachystané v pořádku. Odjíždíme do Jordánska s tím, že budeme podporovat NCDR, což je Národní úřad pro odminování a obnovu, s tím, že budou potřebovat odstranit veškeré miny ze svého území. K tomuto účelu máme tým 9 vojáků a jsme vybaveni 2 odminovacími komplety Božena 5.